Čau, Žide. Kluci, a jak je na tom zle? Mám o něj strach. Tvrdí, že vidí mrtvý celebrity. Ha, to je debil. Co myslíš, že mu je? To nevím. Včera večer se třeba schoval do špajzu a pořád křičel Billy Mays do nekonečna. Billy Mays? Billy Mays? To jsi neřekl, že Ike vidí Billyho Mayse. Co? Tvůj bráška viděl ducha Billyho Mayse? Já ani nevím, kdo to je. No, chlápek, co nabízí neuvěřitelné věci. Umřel před čtvrt rokem, ale ty reklamy jdou dál. Neříkej mi, že... Hele! Koukni, to je on! Jediné burrito s papričkami může způsobit silné anální krvácení. Chipotle pryč vaše prádlo vyčistí a můžete si dát znovu! Nekupujte prádlo pokaždé, když si dáte chipotle, to vás stojí tisíce! Chipotle pryč vás zbaví krvavých skvrn a prádlo bude jako nové! Představte si, že máte tak čisté prádlo, že se z něj dá prakticky jíst. Chipotle. Teď můžete jíst chipotle, když se vám zachce a přitom mít stále zářivé čisté prádlo. Objednejte si ihned! Tohle mi změnilo život. Super věc, používám ji. Co? To myslíš vážně? Kyle, jestli je možný, že Billyho duše neodpočívá v pokoji, tak mu chci pomoct. Ty vole, proč to kurva děláš? Byl to velký člověk. Ne, ptám se, proč pořád žereš něco, po čem sereš krev? Ty vole, už si jed chipotle, jsou boží. Já to prostě nechápu. To bude dobrý, Kyle. Vždyť je to úplný nesmysl. Hele, ty vole, když přece po něčem sereš krev, proč třeba neskusíš jíst toho míň? Protože vždy ti to říkám, z chipotle pryč je ti to fuk. Ale nemělo by. Mělo by tě zajímat, proč máš krvavý spodky. Rozumíš tomu? Já teda ne, jím chipotle furt a krev po nich neseru. V tom případě máš, Stene, zlatou boží prdel, my ostatní potřebujeme chipotle pryč. Tak se mrknem. Ďábelský duchové, zvířecí duchové. Je tu. Stražení pastí na duchy, ne. Hele, je tu jedna věc, kterou fakt nechápu. Když jsi poprvé uviděl na svých slipech krvavý skvrny, polekal jsi se? Polekal jsem se? Jo. Asi jo. A proč to nějak neřešil a začal používat blbost jako chipotle pryč? Chipotle pryč, Kyle. A já ho nepoužívám, to máma. To ona pere. Tvá máma používá chipotle pryč, aby se zbavila krve na tvých spodkách? Jo. A pak ti v chipotlárně koupí další? Jo, Kyle, to je normální. Lidi to dělají. Chápeš? Ne každý může mít zlatou prdel.